Já vás vítám u dalšího streamu, případně u dalšího videa na samozřejmě Stardew Valley. Takže jo, dneska nevím, co budem dělat. Každopádně ne, dneska budu chtít rozšířit trošičku tu farmu, přece jenom už máme tu zimu. Takže dneska to pravděpodobně už bude tak nějak ten těžící díl, kdy prostě vyloženě půjdem do dolu a budem těžit nějaký to uhlí, případně samozřejmě další jiný suroky, které jsou potřeba. Takže asi tak. Zdravím tě, Gudíku, vítej. Ještě co nebo? Ne, vypadá to, že ne. Dobrá. No nic, každopádně, teďka už si mě stačí, že přemýšlím o té líč, takže si ho budu muset nakonec jenom udržovat. Takže té budu prostě nosit dárky, občas si s ním půjdu pokecat, ale vyloženě ji nebudu nosit teďka třeba furt. Přece jenom už je to trošičku venčej jiným, já už teďka počkám jenom do toho jara. A uvidíme, zda tam bude ten týpek s tím amulatem. Pokud jo, tak je to v pohodě, pokud ne, tak ho tady tohle budeme muset vyřešit jinak. Každopádně, nějaký ty vajíčka. Mně se líbí. Zdravím na ty. Každopádně je pěkný, jak ty slepice za všechny zalezí vevnitř. Abigail můžu dávat kameny. To je dobrý nápad. Zdravím tě, Miki. Takhle, Gudíku, já nevím, jak to půjde právě. Já jsem zvědavý na to, jak Abigail to bude reagovat. Já teda jsem měl už jedno srdíčko dole. A najednou tam je zase jakoby plný, takže teoreticky možná jsem udělal něco špatně, možná jsem neměl nějak se moc kecat, nebo vyloženě, jak se vždycky políběj, tak asi já tohle se taky neměl asi dělat. Ale vyloženě Uvidíme. Kameny můžu dávat, to je jasný. A jo. No ty nemáš, nemám líko. A já furt, Počka, tady to je to čoky, nebo jak se jmenovala? Jasný. Tena nemá, a ty ta taky už nemáš. Jo, to je kráva, no, tak určitě. To je takový doznanic, no, že vyloženě ne vždycky vyberu to správné zvíře. Tak. Takže nakrmíme naši zvířata. Každopádně, jak už jsem říkal, já se budu dneska snažit zaměřit trošičku na rozšíření naší farmy. Takže, půjde se do dolů a něco má se natěží. A potom vyloženě zkusíme rozšířit nějaké ty sudy. Na to víno, ten chlast. A potom se uvidí kam půjdeme dál. Já přemýšlím, že mi to vlastně nemusím teďka přes zimu vůbec zavírat, že to můžu nechat otevřený. Přece jenom ty zvířata nevlezou, když už stejně tam mám zavřený. Navíc venku by asi trošičku umrzli. Tak. Nevím, no jako musí ho tam mít heater a stejně kdyby to nechal otevřený, tak oni ven nevylezou. Takže ono úplně jedno, jestli byl zalezí vevnitř s radiátorem, nebo otevřený, mít otevřený a vyloženě nevylezou. Tak, tohle se prodá. Tak, nějaký to oak resin. Máme tady ten guard milk, ten kozí, to kozí mlíko. S tím, že to se prostě taky potom, že jo, já to tam mám dát do nějakého komunitního centra. Jestli se můžu to tam nedat, tak asi fakt nepamatuju. Ale vím, že to tady někde přece jenom bylo. Jep, je to tady. Large, to je, a jo, to je velký. A jo, tak to nemusím vůbec schovávat. Já mám klasický. No, tak to nic, tak to si ještě musíme vydržet, protože já mám jenom ty malý zatím padly. Každopádně ty velký, potom dáme do toho komunitního centra. Vajíčka jako se ženem, teďka už není problém, samozřejmě to jsou zase obě dvě velký. A velký mlíko už tam máme, no. A duck egg. A nemáme vlnu, nemáme ovce. S tím by si měl taky nějak, tak nějak poradit. A na to už bych potřeboval, myslím, tu deluxe, to vyloženě ten tu automatizovanost to dolů. Tak. Tady ještě jenom valí, takže to je v podě.
Takže já to kašlu. A my se mrkneme teda do města, s tím, že já teda to tady nějak nebudu... Mohli by se skočit za líč, možná. Každopádně, podíváme se do města, jestli tady jsou nějaké úkoly, protože ty by se mohly udělat nějak. Ale, jinak pokud tady nic nebude, tak... Jo, to je pravda, Gudíku, to je pravda, to jsem tady řešil minulé, ono stačí jenom 5 položek. Takže vlnu nepotřebuju, ono stačí, když tady dám velký mlíko, tady ty dvě vajíčka velký. A velký kozí mlíko. A to vajíčko, no. Jo, uvidíme, uvidíme. A have blablabla. Sebastian. A jo, 45 goldů, OK. Vezmu to, kámo, ale nevím, jestli do toho půjdu. Tak, no nic, já se vrátím dom, asi si skočíme teda rovno od těch dolů. Já teďka už vyloženě jenom potřebuju si trošičku, mohli... Pardon, mohli by se si něco koupit, ale... Přemýšlím, co? Já, protože to je větší a větší věcí se vyloženě kraftí, mohli by se si koupit ohrečka, že jo? Tak přemýšlím, jak vyloženě, pokud... No nevím. Uhlí nějaký máme, to můžeme rovno něco nechat vypálit. Kvarc máme vypálený 18, iron, to je málo. Tak. A já teda skočím rovno těch dolů. S tím, že tady si nechám nějaký bordel. Něco málo natěžíme a potom se teda budu tak nějak dívat na to, jak, nebo podívám se na to, jak by to tady šlo udělat jinak. A s tím, že samozřejmě máme spoustu peněz, máme 148 tisíc, což je hodně, což je jako vyloženě hodně. Mohlo by se něco dokoupit. Ale uvidíme co by se tady šlo dokoupit. Jak říkám, spousta věcí se tady kraftí, takže asi tak. Tak, skočíme do mainu. A dáme si, já bych si dal, dáme si stovku. Miki, já myslím, že na účet Kaviho, vzhledem k tomu, že tady není, tak u něho vůbec není žádný problém tady o něm říkat jakýkoliv típky, protože známe Kaviho všichni a on si to zaslouží. Tak už jde po mně. Dostaj se za mnou vůbec. Nedostaneš, co? A tak já ani nevím, jak budeme, jaký budeme mít štěstí, uvidíme. Gudíku, nemusíš to psát dvakrát, v pohodě. Proč to psal... A takhle. Kapslok, no. Tak. Co máme tady vůbec? To je ten gem, ne? Jo, co jsou ty gemy? Ne, k čemu jsou, ale jsou to gemy. já myslím, že... Na co jsou ty gemy? To jsou minerály, já vůbec nevím většina ty minerálů. Některý se samozřejmě z nich dá něco udělat, vycraftit vyloženě. Ale některý jsou tady víceméně zbytečný, jako většinu těch minerálů a materiálů jako takových je tady víceméně na nic. Takže možná časem uděláme nějakou čistku. A vyložit to rozprodáme, protože jako co s tím tady dělat, že jo. Co ty? Co ty? Jo, co vypadne, jo, vždycky je to paragma, tady tu hvězdičku nad sebou. Jako třeba baseballovou pálku, jej! Tak, tady nic dole, není. Nic, tak toto je play, jsem jako tu bombičku.
Uvidíme, samozřejmě jako vždycky mě jde hlavně o to uhlí. Wow, tak to jak, děláte si zrandu, co to je? Takže jenom po mě lítá, ještě healer ke všemu. Těto peři jsou tak strašně otravní, to je až neuvěřitelný. Oni jsou všude, to je prostě, buď to jsou netopejři, nebo v pojišti jsou takový drací, ale vyloženě to je na stejný princip. Můžete lítat skrz dí. A je to otravný, neuvěřitelně. To říkám, pojď. Jinak, Gudíku, ty bys to mohl vědět, je to Quarry, jak se mu nadává, tam to, ta oblast, kde se nacházejí ty minerály vyložené zvenku, však já ty víš, o čem mluvím, tak za jak dlouho se obnovuje, to by mě zajímalo, jestli vyloženě tam můžu lítat každý den a brát samozřejmě co se dá, nebo jestli je potřeba vždycky počkat třeba týden. Teda samozřejmě můžeme skočit zase do toho magického lesa, aby jsme nabrali nějaké ten hardwood, ale teďka mě jde tady o to, no. Kašla vás! Sud! Výborný. Jo, dávaj mi docela, dávaj mi, není to sice tak moc, třeba jak v té poušti, ale dávaj mi. Tak co s ním je? Já si jim daj ty goldy. Přece mám healu trošičku víc. Každý den je tam něco nového, ok, díky Miki. To jsem potřeba vědět. No tak jako tam jde, no to je pravda no, jako zhoře, kdyby se to obnovilo do plná, je to něčem jiným, ale ve chvíli, když tam lítnu, já se přemýšlím, že vyloženě tam budu brát jenom bombičky. Tam jde o to, abych to prolítil co nejvíc, všechno pobral, samozřejmě pár let jsem mohl do mikráku. A případně, kdyby se tam něco obnovovalo, tak jako nevím no. Asi by to bylo lepší, než prostě tady chodit do těch dolů, že když se tak na dolů vezme, tam se spavne úplně všechno. Samozřejmě ne v takovým množství, ale i tak no. Tak. Byl tady někde vstup? Byl tady vstup. Tak. Mám také blbý pocit, on nabere svoje 6 hůlí. Aspoň tak. Chtěl by to víc, a ty jsi tam zavřený kámo docela. Ok, tady nic není, to je vyloženě nic není, what the fuck. Omni geod a další. Tady jde o to, že právě tady z těch geodů jako takových by mě mohlo vypadat třeba to iridium, což by se hodilo. Ale uvidíme. Tak zase máme tady ten nálet. Na to se těším. Tak pojď. Jo dobrá Miki, to je fajn. No tak o to asi šlo, že jo, kdyby to bylo jako by se to jmenovalo vyloženě denně, tak jak jsem říkal, to by už nebylo o tom, že jo, tož bychom nemuseli chodit vyloženě do těch dolů, ale stačilo by prostě dojít tady do té kovery a vyloženě tam nabrat co jde, že jo. Takhle, jako by furt musíme chodit do těch dolů, aby se aspoň něco trošku nabralo. Což jako, nevím no. Máme tady sice ty pouštní. Jako nechci nic říkat, ale když o to tak přemýšlím a vyloženě už jsem to snad řešil aj minule. Nebo přijde minule, nevím. Ale když jdu do těch poštní dolů, jako samozřejmě někdy tam to bývá trošičku víc. Rozhodně to tam těší, to je jasný. Ale vyloženě, že by tam bylo to třeba nějak extrémně, jako vyloženě, že tam by to bylo mnohem víc.
To taky není. Takže ten, ta poušť je taková trošičku zbytečnější, no. Tak. Iridium padá při troše štěstí. No, tak já doufám, že to štěstí budu mít, protože Iridium je potřeba. Když už nic, tak na tu mašinu, kterou se si rozflákal. A Miki, tak to nevím, protože tehda jsme v dolech byli. A jako se řekl, když tam padaly taky a tady ty věci, ale jako vyloženě, že bych tam potkával toho nějak extrémně víc. Tak to asi ne, a ne, nepamatuju, že bych tam nabral vůbec nějaký iridium, jakože tam vyloženě padaly klasický prostě věci. Navíc, když jsme tam byli naposled, to teda jsem asi neměl nějaký štěstí, ale nepadalo tam téměř vůbec nic, oproti klasickým dolům tam to bylo i tak strašně málo. No jo, musíš se dostat do nižších patér, jak to chceš udělat. To jsou ty díry, no, jako těma dírama to jde, ale jinak. It's get over 12, já si vůbec nevším. No jsi tak se vrátil zpátky, no. Leave the mine. Jo, tak něco málo jsme nabrali. Něco málo. Není to nějak extrémně, ale i tak. Tak, uhlí si schováme. Prostě všechny suroky, co tady máme, co jsme nabrali. Hele, máme další svítek. To se hodí. Určitě godíku. Škoda, že ty zbraně nejdou prodat. Tohle mě štve. Ale jinak, jako tady samozřejmě ne, jako myslím tím, že musíš vždycky dojít do té geldy, tam brát ty zbraně, co jsem našel. A potom už to jde, ale takhle kdybych nalazal do bedny, jak by to bylo mnohem, mnohem jednodušší. Nebo iridium můžeš koupit u té cigánky. No tak to je sice moc krásně, ale ona to tam má drahý jako svíňa. Já se tam můžu jít podívat si, že jo, ale i tak. Tak. Co si dáme, co si ještě schováme, neschováme si nic, už nic není. Já to možná nestihnu, ale jen možná, teoreticky. Já máme hodinu, no, ono to zase nejde o tolik, ale. Čím rychle s tím líp. Krab, co budu dělat s krabem? Jo, kvarc jsem ještě schoval. Tak. Jo, tady kvart. Já se dočetu. Prosím tě, vy mě máte za strašného prasáka. Hlavně ty na ty, je mi to jasný. Tak, ježi, já jsem se schoval iron. Tak, tohle schováme, co ještě schováme? Bordel. Kameny. Bombiaky zatím schováme. To pas dáme dolů. A tohle se mohu nechat venku, tohle se mohu nechat venku. Tady tyhle ty gemy. Už jí mám 8, no. No tady to je víc, ono třeba tady tohle to vůbec nějak čemu je. Jako vím, že, jak jsem říkal, tady jsou určitý věci, které vyloženě jsou na crafting. Ale, kolik máme, 21. Tak. Dobrý, to by šlo, počkejte, já ty ještě ty esence, ty jsou k ničemu. Výborný. Tak, něco moc se prodali, klasika, takže teďka přes tu zimu, jak už jsem říkal, to moc nebude. Pokud nebudeme mít tu úrodu, která nám tady vyloženě padá třeba každý den, tak teďka už to bude trošičku přes tu zimu zpomalnější a jinak.
Mickey, máš pravdu, ale to většinou jde od Kavýho, takže... Hej, ale nezdá se vám, když Kavý tady není, tak je větší klid, je takový pohodovější. Tak, výborný. Nakrmila zvířata, to jsem rád, že aspoň něco uděláš, když už nic. Tak, ale my skočíme si rozbit ty gory, já jsem zvědavý, jestli nám padne, ježmej, já se tady schoval! Jestli nám padne nějaký ten, nějaký to iridium. Ok, dobrý, nakrmila zvířata, to jsem rád, takže vajíčka si vezmu. Aspoň něco udělat. Hej, ale musíš mi uhnout, já to vajíčko jinak nevezmu, víš, díky. Tebe jsem ještě neošahal. If you know what I mean. Mickey, žádnej bordel jako bordel ani náhodou. Dost na tom, že Kavý tady většího času prodává trávu, takže... Nebo jiný drogy. Vlastně to nic takového se tady neděje, takže v klidu. To jsou bylinky všechno. Hej, ale já jsem nějaký velký... Nedával se to asi, že? Já jsem dával jenom to mlíko. Takže jo, takže to tam můžeme hodit, no. To je pravda. Už nemáš. To je strašné, u kterých zvířat jsem byl, u kterých ne. Na ty zase vchodil. Bordel jako bordel, máš bordel jako bordel, aha. A nemyslíš náhodou bordel jako bordel. To vtě to je, potřebujem. Fakt ne, ale i bordel jako bordel nepotřebujem, víš jak. No dobrý, blbý vtipky. Nic, no velký nemáme, nemáme velký guard milk, to by se hodilo. Máme tady ty klasický. Ty tam nenárvu, bohužel. Ale seberem víno, dokud to jde. Tak, víno může prodat, když tak. To rozhodně, ale pojďám se dolů. Jo, tady ještě žádný není, OK. Jo, Gudíku, bordel je fajn místo. Co by já to řekla? To je manželka a tvoje děcka, prosím tě. Že oni neví, co ty tady píšeš. Neříkáš, že tvoje dcera chodí na streamy? Nebo se dívají na mě? Bacha, abys neměl pruser, víš jak? Vždycky jenom tati, a co jsi to tam řešil na tom streamu? Jo, tady schováme ještě ty věci. Jo, tak tohle hodíme do muzea a tohle si necháme rozbít. A kraba sníme. To zní jako páne, kraba prodáme, už máme, no. Ne, já ho schovám. Už máme dva. Já kazím dnešní mládež, určitě. To ty jsi začal tady s bordelem. Ne, já už ticho, nic takového se řešit tady nebude. Hrajem staré valí. A já si už rozbíjí gory. Tak. Co to je? To ještě nemáme. Aha, tak možná máme. Uhlí. No se to nezdám, ale je to hodně dobrý. Železo už teda tak moc ne. Are you fucking, co to je? Gunter, can you tell more about this?
To ani nevím, že máme už. Jo, aha, nemáme. Yes, ladies and gentlemen. We have two iridium ore. And we need... We have three. Nemáme tři, máme tři. Vyložíte teďka dvě, takže můžeme si udělat ten bar, no. Co znamená, že já si můžu zase udělat kopírovačku. No, já jsem na sebe hrdej. Doufám, že si zase oddělám. Tak. Prosím vás, já jsem slušně vychován. A ještě přemýšlím, jaké vlastnosti. Dodržuji jisté mravní zákony. A rozhodně v žádném případě bych nemluvil, aniž bych nekazil nebo nehovořil o věcech, které nepřiléží mládeži slyšet. To nedává moc smysl, navíc to bylo špatně poskládaný větně, ale to je jedno! Než zase bylo, co to je ještě za... Dva, ještě drameček. Co je tady? Ptačci! Není to žádný quest. Nedá nic. A já teda jsem měl donést nějaký ten, a na ně seru. Jako 45 goldů, what the fuck? Tak kapesný. Tak. Schovat. Schovat už máme 20, takže jdeme vypalovat. A iridium. Yes! Jak dlouho jsem na to čekal. A hodíme tam rovnou něco, co je potřeba. Takže je potřeba... I don't really know. Iron, to je furt málo. Přestaňte okamžitě řešit bordel. A nevíš, přišel s tým Mickey. Ty jsi to pro mě napsal. Hej, já jsem tam nedal ten svítek. Ježišmarja. Počkej, ale to už nešlo. Wait a second. Tak, fire opal určitě jsme někde... My jsme měli fire opal. Jestli jsem ho dal do muzea, je to možný, ale jinak. Tohle ani nevím, že máme. Někde určitě asi. Nebo jsme to dávali do muzea. Ale co je důležitější, tak to je ten svitek, který jsem našel. Tak, já teda nechci kecet, já vůbec nevím teďka, jak to je. Vím, že ty svitky potřebuju, abych se naučil řeč toho trpaslíka, aby mě mohl začít něco prodávat. Ale háček je v tom, jak stála hnedka vedle mě, ne? Háček je v tom, že já nevím, jestli to mám dávat do muzea, nebo si to nechávat, nebo... Nevím, uvidíme. Tak. Ježišmarja, ne, já ten chat asi vypnu, bude klid, konečně, já se můžu soustředit na hru. Tak, no jo, tak můžeme udělat nějaký ty sudy, když jsme u toho, ale chtěl by to počkat to iridium, ale i tak, já teďka přemýšlím, co by se tam mohli udělat, přece on dneska teda nechci jít na to, do toho. Ale víte, co bychom mohli udělat konečně, já můžu prodat ty zbraně a tady ty věci, co já nepotřebuji.
Co artefakty, tady ty prsteny, to je ten magma. Jeden si tady necháme, protože ty se hodí, ten glow ring tady jeden mám na sobě. Ale vyložím tady ty zbraně, které jsou mi víceméně na nic, tak si prodáme. Já tam skočím a popřemýšlím po cestě, co se volí rozšířit. Rozhodně ty sury. Ty vyloženě můžeme udělat jakoby další. Ale zase na druhou stranu uvidíme, co by šlo rozšířit jako takhle, protože samozřejmě ostříkovače můžu udělat, ale tady jde o ten materiál. A samozřejmě můžu ještě furt něco přepalovat, ale na druhou stranu možná, ale čistě teoreticky možná, bude lepší, když si přece jenom něco malou nakoupím a potom to možná bude jakoby výhodnější, nevím, těžko říct, jako myslím nějaký orečka. Tady nemáš vůbec za ještě tady. Skeleton mask taky prodává, čověče. Get little every time you slay monster. Oh, on tam má zajímavější věci. To je nahovnu, že mám tak malý inventář, to mě sere. Jo, já se podívám se, kolik stojí kurník, podívám se, kolik stojí 100 dolarů. To by se mohlo nechat rozšířit, no, aspoň na to lepší. Já bych se aspoň nemusel by se starat o to krmení, no. Což jako ne, že by to nějak vyloženě... A mohl by se si dát tuto, ježišma, jo, a jeden iridium bar to stojí. Že by se si udělal slimeovou farmu. A já na to teda nemám iridium, protože asi chci udělat tu kopírovačku, ale i tak. Časem by mohlo něco takového padnout. Každopádně deluxe kop stojí 500 dřeva a 200 stounů, což je nejhorší, protože 20 000 už je teďka pro mě pohoda. A to je teda kurník. A 100 dolarů, vyloženě 100 dolarů, stojí 25 000 a je teda o něco dražší, o něco málo. Takže to by se mohlo nechat rozšířit, no. Já mám v bedně doma nějakých 500 dřeva, mám dojem. Takže to podle by šlo udělat a případně rozšířovat ten kůrník. Mohli se tohle průbnout přes tu zimu, přece jenom nestojí to tolik a navíc pokud jsou ty ovce a tak, tak to by ještě mohlo, nemuselo by to být tak špatný, no. Kolik si bordel, cože? Takže jo, to já se podívám doma teda. Kolik stojí, kolik se... Jo, už máme železo. To iridium se vypaluje nějak dlouho. Jak dlouho se vypaluje. Jinak už ta začala přemýšlet o té webkameře, co znamená, já ta trošičku zase mimo, ale i tak. Nejbližší době to asi padne, vyloženě už mám víceméně vybranou a uvidíme. Každopádně to ještě tady nebudu nějak řešit, ale samozřejmě třeba do Stardevalí bych to neházel. Neházel bych to ani do klasických sérií, jakoby do Souls Project a Chromagan, to bych to nechal bejt. Ale vyloženě, kdybyste třeba jeli ty víkendový streamy, tak tam bych to třeba hodil. Jenom tak for fun, uvidíme. Uvidíme. Tak, máme 517 dřeva. A 745 kamene. A kámen není problém. Kámen zde. Ale problém je trošičku dřevo, takže já si půjdem na dřevo. A mezi tím já si skočím ještě do toho kozeného lesa si nabrat nějaký hardwoody. Dám si něco vypálit. Hej, to není možný, já nemám fakt na nic čas, jako vyložit tady v tom Stardevalí, je toho tolik, co dělat. Ona je pravda, že jakoby ta hra nejde nějak rychle. Vemte si, kolika tady tohle je díl, tohle je tak nějak 53. díl, mám dojem. A vyloženě,
není ta farma zas tak velká, vyloženě nemám ještě úplně všechno. Když si vemete, že jsem na téhle hře strávil už zhruba asi 50 hodin, přes 50 hodin celkově, to bude víc jak 50 hodin, mnohem, tak vemte si, jak moc jsem postoupil od začátku. Samozřejmě mám mnohem víc peněz, mnohem víc vydělávám, mám zvířata a ženu, což by se dalo označit za dobrý postup. A když si to vemete, já jsem si mohl vzít to na ty červíky. Když si to vemete oproti ostatním rám, nepočítám Battlefield a Call of Duty samozřejmě. Ale víš, že si to vemete oproti, já tady si dám vlíst, a tam zadní. Oproti ostatním rám, jako i třeba RPGčku, tak je to hodně, jako seriózně hodně. A jako hra, která vypadá takhle a jak se hraje, a neuvěřitelný je ještě to, že jak mě strašně baví, jako i po tom čase, je to wow, no. Děkuji Miki, že jsi to spočítal. Ale to je pravda, Gudíku. Já jsem to neslíbil. Já jsem řekl, že bych to asi mohl udělat, vzhledem k tomu, že o jakých prasárnách se tady v chatu furt bavíte. A přece jenom jsem to původně chtěl dělat trošičku jinak, to stardevali, ale už to skončilo tak, jak to skončilo, takže teď už na tom ani tak nějak nezáleží. A pravděpodobně teda bych mohl udělat to. Ačkoliv se mi fakt do toho nechce, věříš mi, že se mi do toho moc nechce? Z jakého důvodu, že? Ale asi uděláme, víte co, uděláme to do příště, já už tady nebudu rozebírat to, jestli to uděláme nebo ne, do příště vyřeším to, že u Stardew Valley prostě od tohle dílu, tak příští díl bude mít prostě chat, který je z Twitche. Bude to vidět, já nevím kam to dáme, ještě do nějakého rožku, aby teda to byla i na YouTube, aby se ta viděl, na co reaguju. Ale je mi jasný, jak to bude vypadat, no. Já si jaký myslím právě. Miki, právě v tomhle asi nejsou úplně jisté, jestli to fakt dobrý nápad. Jako, víš co, tady jde o to, že když se řeší něco ohledně Stardew Valley, já vidím ty odpovědi a vyloženě na ně nějak reaguju. Samozřejmě je mi jasný, že člověk, který to potom vidí na YouTube a vidí přímo záznam, nebo samozřejmě teďka aktuálně mluvím do záznamu, takže lidi, kteří to aktuálně koukají na YouTube, tak nevidějou ten chat. Samozřejmě komentáře, pokud jsou pod YouTubekem, tak můžu na ně odepsat přímo, jakoby odepsat, ale ve chvíli, kdy vy mě tady něco napíšete, tak lidi to nevidí, nebo ten aktuálně je člověk, který teďka na to kouká na YouTube, tak to nevidí, a v tom je ten problém, protože já potom začnu reagovat na něco, co vy jste napsali, a vyloženě někdy to může fakt vypadat blbě, když prostě začnu mluvit o něčem úplně scestným a aktuálně prostě ten člověk, co na to kouká, tak jakoby neví, o čem je řeč, no. V tomhle je největší problém. Právě proto jsem o tom už přemýšlel, že bych to tady nahodil. Jenže věci se mají tak, jak se mají, že jo? Takže uvidíme, no. Ale já bych to tam asi hodil, Přece jenom bude to o něčem jiným. Nevím, nebude to sice tak asi optimální, ale i tak. Jo, jenom tak jako pro zhrnutí, jo, bude to chat z Twitche, nebude to žádný jiný chat, jo. Bude to chat vyloženě z Twitche. A já dám něco Abigail, protože zrovna jde spát, tak je nám takový dárek na dobrou noc, aby se měla dobře. A nemáš vůbec ať.
By the way, jako jestli tady má někdo zájem prostě, ať už z jakéhokoliv důvodu, sem přijít a potom mi tady začít dělat jako vyloženě bordel, teďka nám je o bordelu jako bordelu, jako bordelu, jako bordelu. Tak potom samozřejmě to už se bude řešit potom nějak jinak, jako to už se ten čas samozřejmě bude hlídat trošičku víc. A je mi jasný, že trolové jsou všude. A rozhodně nebudu tady nějak tolerovat určitý věci, takže... Takže asi tak, no. Samozřejmě to sami platí na YouTube, jako jestliže tam se samozřejmě... Vy se to nedozvíte, protože já to většinou mažu a blokuju okamžitě. Ale samozřejmě jestliže tam je něco, co tam vyloženě nepřísluší, tak to jde hnedka pryč a tady to nebude jiný. Já ti klidně dárek dám, jestli chceš kus kamene, nebo nějaký kámen, který jsem našel někde na zemi, já ti ten dárek klidně dám, jestli chceš. Tak. Jak to tady uděláme? Ještě mám nějaký čas, že bychom udělali odstřikovač, ať nám to tady krásně sedí, už symetricky. No mohli bychom, no, ale můžem si, co hlavně si můžem udělat, tak konečně, já si udělám tu kopírovačku, ať už to mám z krku. Stone, zlato, iridium a baterka. Zlato, iridium, stone a baterka. Baterku máme zde, tak si mám stone a baterka, jo tady. Něco se myslelo? Ne, tady. Výborný. To bychom měli. Tak a necháme množit diamanty. Takže ty samozřejmě nejvíc vynášej. A 12 hodin. Tak výborně, nechám se to... nechám to kopírovat. Ježbe, já jsem se nepřepsal, no nic, to už jedno. Hele, jestli chcete někdo kámen. Já nemám s tímhle problém. Jestli někdo má zájem o kámen, já mu ho klidně donesu. Teda samozřejmě případně pokud bydlíte někde jako fakt vyleženě daleko. Ale... to by se musel dojet. Ale kámen vám klidně dám. Ne, já už nikdy, já teďka nemůžu udělat fanoškovské sraz, jestli teda někdy v budoucnu bude. Protože první co by bylo, tak lidi by přišli, že jsou kameny. Jo! Ne, ne, rozhodně ne. Nic, kecám, ale vyloženě, čekat, co já tady jsem chtěl dát, jo, jsem schoval. Tak, jdeme se vyspat. Obí linky, tak linky jsou fajn, ale to už mě tady prodává kávy, víš co, takže. Zase v klidu. Tak, co mi říkáš pěkný Abigail? To ta plazmovka, já jsem neviděl, že by se s ním díval ty doby, co jsem koupil. I'm going to town today. Jo, jasně. Běž si do města. No. Běž si do města, tohle si vem s sebou. Nemáš vůbec zač. Tak. E-mail? Kdo nám píše? I'm going to enjoy the stuff to blablabla. However, I'm missing something. Iridium bar ti chybí, určitě. I will pay 5x to market value for it. Bring out soon. OK, ten... Kouzelník, co žije v tom lese, mě právě napsal, že potřebuje iridium bar. Jeden iridium bar, že vytváří nějaký očarovaný věci.
Problémem je, že sice za to zaplatí pětkrát tolik, co by to stalo v normálním obchodě. Jenže vtipem je, že já nevím, za kolik se to prodává, a druhým vtipem je, že se to hodně těžko schání. Bring it soon as you can. No jako kam já to vezmu, ale vyložím ti to asi jen tak nedonesu. Už jenom z toho důvodu, že je to strašně vzácný. Tak. Tak, výborně, máme tady další oagreziny. Ajčka. Ona jde do města, ale vyložení, že by dal třeba zvířatům, to taky zrovna ne, no. Ty ale uhni! Tak. Tak, poberu vajíčka. Nejez to, prosím tě. Tak, ještě vás všechny ošahám. Tak, výborný. Teďka nevím, jak je to u těch kráv, protože vy oni házejou srdíčko a i pokaždý, když je dojím. Což jako je hodně perverzní, ale vyloženě asi je potom nemusím ošahávat. Což na druhou stranu je celkem fajn. Tak teďka nevím, od které to bylo. Čiky nemá, a počkat, ty jsi mě dala, nebo? Kavy nemá, takže od tebe jsem ještě neměl. Tak, gudík, jak to si máš blíko. Ale Milka má vždycky. Milka má vždycky. Tak, výborný. A je tak bacha, jako zase není kámen jako kámen, že jo. Co takový drahý kameny, to by se brali všichni, co? No je mi to jasný. Sakra. Takový diamant je taky kámen, že v podstatě. A diamanty vám rozhodně nosit nebudu. To mě YouTube money nepokryjou, bohužel. Já jsem tě podojil dvakrát, gudíku, a to promiň. Tak to promiň, já jsem nechtěl. Ježiši. Dobrý, teďka měli, dáme něco vypálit, protože můžem. Kvarc máme 18, 15 iron barů a zlata máme aktuálně nejmín, takže dáme přepálit zlato. Tak. Co my teda teďka uděláme? Buď můžeme skočit asi dolů, což by se hodilo. Jo, jasně. Starfruit. Ne. Taky vzácný. Počkej, ty questy jsou jenom o vzácných věcech. A to je vždycky bring. Něco jako, že by... Cože chceš? To vůbec nevím, co je. To ani nevím. Fresh apricot. Aha, uvidíme. Až nám něco padne pod ruku, a já jim to třeba donesu, ale takhle asi ne. Jo, tak bacha, jako virtuální diamant a virtuální drahý kamery vám klidně pošlu. Jako s tím mám problém. Na ty, jestli chceš virtuální drahý kámen, tak ten ti klidně pošlu. Hej, co my uděláme? Já tady furt přemýšlím, co uděláme. Ne, my nepotřebujeme to dřevo, my potřebujeme to dřevo a dva dřevo.
To je správně. Ach, já, to je pravda, no, Gudíku. Dobrá otázka. Jo, a právě o tom mluví, kdyby tam byl chat? Ne, já ho tam dám, dáme ho tam do příště, já jsem se rozhodl, dáme to tam. Možná to budu lítovat, dřív nebo později, ale dáme to tam. Tak. Kolik máme dřeva? 142? Uvidíme, kolik naberem. Tak to může pát do vody, to... To něco padá do vody? Něco padá do vody, sakra. Sakra, to je začíná, je to popadá do vody, tak jak já mám nabrat pořádně dřevo? Ne, Natálku, jak to bejt, ona je hodná. Já ji potom něco koupím, když už takhle na mě tlačíte. Ale věřím tomu, Gudíku, že kdybych jí dal ten kámen, že ti tím fakt rozbije hlavu. Nebo mě teda samozřejmě, kdybych jí dal kámen, což jako asi už radši dělat nebudu. Ale každopádně, my tady potřebujeme nabrat to dřevo. Takže už mám nějaký 300 pade, což by šlo. Takže, hej, ale tenhle se šílený. Nemáte někdo motorovku, třeba v záloze nebo tak? Tak, 400 bylo stačit. A co uděláme? Já bych rozšířil tu 100 dolů a to vůbec není špatný nápad. To vůbec není špatný nápad. Rozšíříme 100 dolů. Co je pátek? Já chci ven, pustit mě z toho lesa. Tak, poberám věci. Tak, podáme věci. Počkej, já se chci podívat, se tady nechám nějaký ty vajíčka. Large egg. A je potřeba ještě to large guat egg, což nemáme. Což nemáme. Ale hodilo by se, jo, hodilo by se rozhodně. Hej, ona řekne, že jde ven, že jde do města, ale přitom furt kempí doma. Má taky čeká, jenom kdy mě něco hodí po palici. Tak. Tak naposled jsem si ji pokusil zabít, že tím... Ždej to tam! Tak jde, to bylo omylem samozřejmě, ale nechal jsem vedle ní vybouchnout tu bombu, co jsme zjistili, že bohužel nefunguje. Takže budeme muset vymyslet další řešení. A mezi tím, Abigail má spoustu času to udělat určitým jiným způsobem. Tak. A my jdeme na to, dáme si to rozšířit 100 dolů.
Cože? Motorovku. Políbila gamelze, řetězová pila, nevadí, nevadí, jedna ruka zbyla. Dobrá básnička, hele, ale jinak. Cože? Ježišmere. Já jsem přišel pozdě, nebo jsem na józe. A odpověď je... Jdu pozdě. Jak to, že mě tam pustí? Když mě pustí do baráku, když... Robin? O, my máme dvě srdíčka, tak to potom jo. My jsme kamarádi, takže ona mě pustí do baráku. Já jdu pozdě. Tak nic, že je to zítra. Skočíme tam zítra. Ježiš, nechte Natku bejt. Já se snaží být pozemilá. Ty, ale schováme si tady nějaké sap. Maple. Hej, to není možné, ale já jsem tady měl nějaký ty maply. To už tady se nevleze nikde. Hej, to není možné. Když jsem to měl v nějaké bedně. Nebo to dávám do špatné bedny, což už by se taky... Jo, to dávám sem, aha, ok. No tak to počkej, já to možná budu mít trošku bordel, ale... V tomhle. No jasný, no. Sapcem dávám určitě, ale do prdele, proč dávám semínka sem, my jsme u toho. Ha. Těžko říct, těžko říct. Tak. Jestli si udělají další odstřikovač, mohlo by, no. Mohlo by být. Jo, my si dáme ještě jedno ostřikovač, ať to tam teda už hotový. My se jich mohli udělat víc a mě se nechce utrácet ty bary. My se potřebují víc těch barů, vyloženě když to. Když je teďka tady jako tak nějak utratím za tady ty ostřikovače nebo rozprašovače respektive. Ale to potom nezbýde nic jiného, no. A teď si vemte, že tady já mám už tři řady. Tři řady vyloženě, jenom na... Ježimár, to bez semínek, já už to vidím za sebe na kupování, pěstování. Ale těším se na ten výsledek, ten bude neuvěřitelný. Tak. Schováme. A co tady teda, jak to děláme zde? No můžeme to teda trošičku poupravit, dokud máme ještě, no nemám moc energie, ale i tak jako můžeme to ještě tady. A já to tady teda začnu rozšířovat kousek dolů, ať už to teda máme tak nějak z krku. Tohle jako stejně by dřív nebo později musel udělat a dokud je ta zima, tak to uděláme radši hned. A ať už je čas nebo ne. Ale ne, je potřeba je tohle jen z toho udělat, no. Tak, energie dochází. Určitým způsobem. Ale ještě mám 20, to je dobrý. Kameny jaký mám, takže... Já se radši najím na to kašlu. Jop.
Ježišmarja, vy jste prasata! Já nemyslím semínka! Ne. Ne. Přestávám. Ne, ten chat nedám. Vyloženě do videa, já ho vypnu. A už se nikdy nebude používat. Ježiš, má jaký pubertální, ne. To je nějaký kámen či co? No tam byl kámen. Tak, tohle rozšíříme teda, ještě to trošku upravíme. A zde teda by mohl být ta cesta. Kolik to uděláme? Tak, třeba. A mě něco zbírá a to, a to rozšíření. Zostává nějaký 3 kila, mám dojem. Kamenu. A stejně jako asi zaplatím určitý peníze, který prostě ona si vezme na výstavbu, jak té stoly, nebo rozšíření teda teďka už. A vyloženě já ještě musím dát materiál. Vemte si, že byste si chtěli nechat postavit barák. Zaplatíte stavební společnosti, která vám tady ten barák postaví, samozřejmě nepočítám jakoby, no prostě samozřejmě techniku a tak, že prostě to si obstará ta stavební společnost. A vyloženě, já bych tady mohl mít plot ještě, proč ho tady nemám? Neskutečně. A vyloženě byste museli navážet cihle, kameny, prostě, já ani nevím, co se dává do baráku, mi to jedno. Ale vyloženě, aby to, že jo, abyste vůbec ten barák postavili, že... No, je to trošku kravina, no. Tak nebudem tady přemýšlet o reálích ve Stardevali, že jo, to zase nejde o to. Ale i tak, jako kdyby ta byla možnost třeba to způsobu, že já bych přišel a měl dvě možnosti. Buď to si dám tady materiál a zaplatím nějaký peníze a vyloženě už potom, jakoby... Nemusím platit třeba tolik. A nebo prostě bych tam došel s tím, že nemám žádný materiál. A potom bych ten barák postavil třeba nebo tu stodu nebo cokoliv, ale za třeba větší peníze. Že jo, protože logicky bych neměl ten materiál, který bych jim dodal. Jenže takhle to bohužel tady nefunguje, no. Ale bylo by to lepší rozhodně v tom, no. Ono je vidět, že Stardew Valley je zaměřený hodně na crafting a na tady ty věci. Což jako já neodsuzuju, rozhodně ne. Ale vyloženě, kdyby to tady bylo trošičku jinak a bylo to tady trošičku jakoby do té ekonomiky, tak by to taky nemuselo být zrovna špatný. Just saying, jako bylo by to fajn, no. Bylo by to hnedka o něčem jiným. Tak. Ty už jdeš, Gudíku, jak se měj? Určitě, určitě, no, Miki. Tak. Dobrý, nic budeme si podívat, kolik toho stojí taková stodula. Samozřejmě zvířata, klasika. Hej, my už máme hodinu. Já to... Dáme poslední den a potom už teda to tipnu. Neudělal jsem to tolik teda za dnešek. Chtěl jsem to udělat trošičku víc, ale i tak. Wadewood? Wadewood? Mě došlo seno! To běžte do hajzlu. V kolik tam otvírá? Po 9. Mě došlo seno! Jak je to možné? To jo, Miki, a kdy jsi se na peníze na ten bordel, že jo? Jde o to. Pač, co? To je jako vyloženě...
A tak jako když postavíš bordel, když už máš ten nápad, že postavíš bordel a máš na to ty finance a jdeš do toho, že postavíš bordel, tak potom už se na ty kurtizány, který tam potom nakonec budou, tak už nebude takový problém, že jo. Protože já tam mám díru. Tak už nebude takový problém, protože přece jenom bordel už je ten základ a ve chvíli, když se někde jako poptáš, vyloženě řekneš, že máš klub, samozřejmě se známíš s jistýma lidma, který vyloženě třeba ty podobný kluby mají, tak už není takový problém sehnat tady tohle sto. Ale ve chvíli, kdy prostě tady tohle sto nemáš, nemáš ani na ten klub, tak asi nic moc nevydlá, jo, tady jde o to, no. A já věřím, že ta stavební společnost, která by ti postavila tady ten bordel, takže kdyby se poptal i mezi nima, takže určitě se to má dozvíš. Na ty, to jsou pouze konspirační teorie, víš co? Otevřete vrata, je 9 hodin! Ještě ne. Jo! Kolik to koupíme? No, jako řekl bych, kolik že má, 250? Kolik se tam to vleze? Myslím, že 250 tam to vleze. To je málo, ne? Kolik se tam vleze sena? Nevíte někdo, kolik se tam... No, Gudík odešel prostě, takže... Kolik se tam vleze sena? 450 mě připadne, ta 250 mě připadne s málo. Já si to vygooglím. Já se nechce vracet. Takže se nám nemluví. Tak. Sílo má 240 dokonce. OK. Nic, 240. No dobrá, no, takže 10 máme navíc, takže nic, no. To jsem si možná mal přičítat tady, ne, tak nemal. A když jsme tady, tak já tady hodím něco líč. Když už jdu okolo, jestli bude doma holka. To je rybáři vedle něho červíci, ne, it's locked, ok. Co borčel, rybaříš, já doufám, že to chytíš. Tak, dáme to tam teda. Tak, tady se nám zbylo. A tomu dala. Až se z ní šlapka stala. Tak, já si tady vezmu vajíčka, jo, klasika. Tak, ošám slepice, protože to je potřeba. Jestliže někdy budete mít hospodářství jakýkoliv, tak vždycky musíte vošát slepice. Je úplně jedno, jestli ty slepice budete mít nebo ne, prostě musíte vošát slepice, to je základ. Miky, přestaň, prosím tě, tady ty pubertální vtipky. Wait, what? Já jsem to dal zpátky. Ne! Ach jo. Bosana, já mám mlíko. To by chtěl velký kozí. Milko, co ty? A Milka tentokrát nemá mlíko. Zajímavé. Tak. Jak od krav jsem dostal ten měř ode všech. Takže to by mělo, zase máme ty uagreziny.
Já vůbec nevím, co s nima budu dělat, protože ty... Já už teďka můžu vycraftit tolik těch sudů. 70, aktuálně mám to 70, a to budeme prodávat asi, já to kašlu. Tak, bajíčka. A my teda skočíme... Se podívat za Robin. Jestli vyloženě nemá zavříno, nebo tak něco. Tam nejdu zbytečně. Most days. Oni tam mají napsaný most days, takže... To může být kdykoliv, to může, ona tam může být otevřeno ve středu, ale prostě ve čtvrtek je prostě, že tam nepřijde. To je právě ta yoga. Tam přijdete do obchodu, ve který mají napsaný od 9 do... A ve chvíli, kdyby tam dojdete a nikdo tam není, no tak protože jistá Robin, která měla být v tom obchodě, tak šla na jogu. Já vím, že jakoby tady to, že to je vesnice tady tohle, že to není nějaký město, ale tak do prdele určitý věci by se tam měly dodržovat, ne? Tak jdou z kop a jdeme na to, jdeme na to. Chceme kop nebo ban? Nechcem kůrník, my chceme... Co my vůbec chceme? co vůbec chci postavit? A že by nějakou tu... Že jsme mají ovečky. Máme si ovečky. Hej, já doufám, že se to nebude rozšířovat ještě jako víc. Protože to by byl průser a už tam nemá to místo. Veverka! No to je neuvěřitelný. No, mrkeme starom. No je to, prosím tě, kámo. Schovám to vůbec někam, když jsme u toho. Já vůbec nevím, jestli to někam schováme, nebo jo, mám tady. Nic, zbytek si prodáme, ta prodáme, schováme. Jo, to by šlo. Majonézu, proč mám u sebe majonézu, to ještě nějaký prodáme, já to zatím nebudu jak extrémně skladovat. Jak všechno se nám předělává. Mlíko. Mali se tam mrklo do toho community centra, jsme u toho. Kde je to velký vajíčko? Large egg. Tak co tam potřeba dát? A já jsem všechny prodal zase, ale já jsem nebo je přidělal. A sakra. Tak to nepůjdem. A teoreticky jako mám tady nějaké určitý věci, které by se tam mohly dát. Large egg tam dám, large egg vyloženě, tady tohle to nemám, ještě jsem to ani neměl. A no uvidíme no. A můžeme se podívat samozřejmě na nějaký jiný. Takže fish tank určitě a bulletin board jako... Já se to řešil, no uvidíme jak to půjde, protože přece jenom... ne vždycky to jde, jakoby co se týká tady tohle z toho, protože samozřejmě já potřebuji najít určitý věci, musím třeba sehnat i ty ryby nebo tak, ale vyloženě... Vyloženě jakoby nedá se to pořádně sehnat, no. Jako samozřejmě ty věci tam jsou tak jako vzácný natolik, aby když už teda já přeji, co udělám, já vůbec nevím. Hej, ale máme vína, výborný. Ale ve chvíli, kdy prostě máme nějaký určitý věci, které by se tam mohly dát, tak samozřejmě jsou nastavený tak, aby se dali sehnat, ale aby to nebylo tak jednoduchý, no. Proto říkám, že já se snažím vždycky udělat jenom jeden natolik, aby to bylo něčem jiným. Aby to bylo něčem jiným, ale hlavně abych měl prostě ten prostor na to udělat vždycky jenom jeden. Ten fish tank by se mohl udělat, ale tady zase jde o ty ryby, které se různě lovějí. Ale nějak to půjde, nějak to půjde. Tak, výborný. Sudy doplněny, víno prodáme.
Tak, majonéza a sýry. Takže já tam ještě narvu, co tady mám. Mlíka a vajíčka si tady necháme, i když máme zbytečně moc, já se omlouvám. A máme to až půl patý, v podstatě odpoledne. A půjdeme teda, nevím, uvidíme, co ještě rozšíříme, určitě si to necháme na příště, protože já už teďka nic moc řešit nebudu. Mal bych tady udělat další řadu, což jako plánuju určitě. A je teda potřeba tam sehnat zase ty bary v podstatě jako takový. Něco málo máme, já bych tady mohl dát ještě co vypálit, jsme u toho. Takže ještě dáme tak. A vyloženě potom to doděláme příště, s tím, že já tady potom narvu nějaké věci. Ne nějaké věci, ale vyloženě to jak rozšířím natolik, aby tam teda bylo jak by ta další řada. Tak samozřejmě mě jde o ty sudy jako takový. To znamená, uvidíme, jak to půjde. No nic, každopádně máme 5 hodin odpoledne. Jak dobrou. Ještě jedu spát. Možná. A každopádně stream určitě už tam ukončím. Respektive video. Takže se tam vyspat. A jo, takže máme 7. je zima. A já teda to tady ukončím, uvidíme se, na co jsem takovým příště, dneska to bylo spíš takový těžící, spíš takový vymýšlení, co jak a půjde. Určitě jsme si rozšířili to, určitě jsme si rozšířili tu stodolu, co znamená, tohle je určitě fajn, protože přece jenom už tam nebudu, krom jiné, muset chodit a dávat jim žrat, ale samozřejmě budu tam mít více zvířat. Každopádně, já děkuju, že co se sem dneska došli, děkuju za, žádný followy nebyly, takže nic. Případně, pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám moje videa, můžete dát odběr. Samozřejmě cokoliv do komentářů, otázku, cokoliv, samozřejmě like vždycky potěší. Takže jo, díky všem a zatím se mějte, čau.